Předávám. Já už musím jít na shledanou, na shledanou. Takovej to byl hodnej člověk. Aspoň vidíte, že dneska se nedá věřit opravdu vůbec nikomu. A to tady má manželku a syna a dceru. A vypadal tak slušně. A tohle se z něj vyklubalo. To byly pořád srandičky, tabu, pořád nějaký legračky. Nikdy v životě neudělal. Co to říkal? On je snad ještě větší zločin, než jsem si myslel. Takže vždycky byste viděl pravdu. Já jsem od tajné policie a už dlouho v této oblasti prostě řádila banda falešných policistů. A naštěstí díky tomu táboru, kterému vděčí vlastně policie za dopadení těchto zločinů. Takže to si neuděláme, já vyznám zása. Samozřejmě. Dneska kolik stůjte. Takže přikazujeme se. Asi říkal, že to tam mohu dělat. Tak jako, skončíme to? Skončíme to? Nezapomeňte vstoupit do řad policie. Já, díky.